SCP-087, třída Euclid, speciální uskladňovací procedury. SCP-087 se nachází v areálu Data Smazána. Dveře, které vedou k SCP-087, jsou vyrobeny z ocely a mají elektronický zámek. Připomínají ostatní dveře v budově. Dveře se dají otevřít pouze s volty a otočením klíčem proti směru hodinových ručiček. Zevnitř je na dveřích 6 cm ochranného molitanu. Kvůli výsledkům posledního průzkumu nesmí zaměstnanci vstoupit na SCP-087. Popis. SCP-087 je neosvětlené schodiště. Schody směřují dolů pod úhlem 38 stupňů a po 13 schodech následuje kruhová plošina, velká asi 3 metry. Viditelnost je pouze 1,5 schodů. Všechny subjekty prozkoumávající SCP-087 musí mít zdroj světla. Zdroje světla jasnější než 75 W jsou nepoužitelné, jelikož SCP-087 vstřebává přebytečné světlo. Hlášení subjektů a záznamy potvrzují výkřiky dítěte ve věku až. Zdroj těchto výkřiků je přibližně 200 metrů pod prvním schodem. Ovšem se stoupit po schodech dolů se nezdařilo. Nejhlubší výpravou vypočítaná hloubka je mnohem větší, než by struktura budovy a okolní geologie dovolovaly. Není známo, jestli má SCP-087 nějaký konec. SCP-087 prošlo 4 průzkumy natočenými na video zaměstnanci třídy D. Každý subjekt se setkal s SCP-087-1, který se jeví jako tvář bez zornic, nozder a úst. Není známé, co je SCP-087-1 zač, ale bylo určeno, že se nejedná o zdroj výkřiku. Při setkání s SCP-087-1 subjekty pocítily extrémní strach a paranoju, ale není známé, jestli byly tyto pocity uměle vyvolané nebo šlo o přirozenou reakci.